Tak poslední skladba tohoto mladého souboru je Přerovánka od Ladislava Kubeše. A já chci popřát za sebe i za vás, milí přátelé, ano, aby tento kolektiv měl hodně úspěchů v jejich další činnosti. No a kapelníkovi chci popřát hlavně hodně trpělivosti. Ano, takže děkujeme zpěvačkám Olínka a Helenka Římanovi. Děkuji. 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 Dě